Dobrý den, je pro vás při výběru nemovitosti na prvním místě lokalita? Právě se nacházíme na střeše budovy v historickém centru města Brna. Dovolte mi, abych vám představil tuto unikátní investiční příležitost, která se už nebude opakovat. Vítejte v Rezidenci Blum! Památkově chráněný dům, na jehož návrhu spolupracoval funkcionalistický architekt Heinrich Blum, se skládá z 8 nadzemních a jednoho podzemního podlaží. Období funkcionalismu se vyznačuje kvalitou provedení stavby, na níž navázal i současný developer při kompletní rekonstrukci, která bude dokončena již koncem srpna 2022. Na nové majitele čekají byty o dispozici 1+KK až 3+KK ve 2., 3., 5. a 8. nadzemním podlaží. A vezmeme to hezky od spodu. Druhé nadzemní podlaží nabízí 6 jednotek s podlahovou plochou od 27 do 60 metrů čtverečních. Každá jednotka má vlastní prostornou terasu o ploše od 11 do 91 metrů čtverečních a její skladbu bude tvořit vegetační vrstva v kombinaci s dřevoplastem. Pro třetí nadzemní podlaží jsou typické vysoké stropy, kde developer efektivně využil prostor 4 mezonetovými byty s podlahovou plochou od 45 do 56 metrů čtverečních. V pátém nadzemním podlaží jsou v nabídce dvě jednotky. Byt 1+KK s plochou 26 metrů čtverečních a byt 2+KK s balkonem a výhledem do ulice Jánská o celkové ploše 50 metrů čtverečních. V osmém nejvyšším nadzemním podlaží se nachází perla tohoto projektu. Hlavní výhodou je, že se jedná o jedinou jednotku na patře a nemáte prakticky žádné sousedy. Čeká na vás 103 metrů čtverečních teras a výhledy, které vás nepřestanou bavit. Srdce Brna není třeba dlouze představovat. V blízkém okolí najdete řadu kulturních památek, divadla a parky. Na své si přijdou zejména milovníci gastronomie a společenského života. Co by kamenem dohodil, se nachází řada vyhlášených barů, kaváren a restaurací. Za kulturou nebo na párty to máte také pár kroků. Zastávka městské hromadné dopravy je pouze minutu chůze a hlavní vlakové nádraží je vzdáleno pouze 500 metrů. No, co víc si přát. Pevně věřím, že vás tato nabídka zaujala. Prohlídky již probíhají v plném proudu, tak mi zavolejte a pojďme se na to společně podívat. Sledujte nás na Facebooku, na Instagramu a na YouTube, ať vám už nic neunikne. Vidíme se na prohlídce.